ty? Ty jsou z Ameriky. Přesně. A ten klobouk. Odkud ho máš? Ten je z Melorky. A co ty je na remech? Ty je od bráchy. Já byla na koncertě svého idola, mám s ním fotku. O můj bože, a kde? V Berlíně. A máš dva přes námi? O jo, ale za chvilku zvoní, takže pojďme do třídy. Tak jo. Holky, co jste dělali letos o prázdninách? Já jsem byla u nože. Já byla s rodiči na kytru. Slavili jsme naše holky. Co tady ještě děláte? Na hodinu zvoní až za 15 minut. No nevadí, kromě ne. Já jsem oznamená! Však je ti to bude 13. To je jedno. Na sebe počkáme. To je láska. A víte, kde jsi zastavili? Na Eiffelovce v Paříži. Holky, takže ty se znáš jakoby s klukem chvíli a pak se s ním hned zasnoubíš? Náhodou jsme se s Chickem, tak se to těž jmenuje. A je hrozně hezký, to je jedno. Už jsme se nějakou dobu znali. Jeho jméno Číko zní jako kdyby byl slepice. Stejně jen závidíte, že jste nic nedostali. Co? Ne. Dobre. Já jsem byla v Chorvatsku a koupila jsem si nový vějíře. Já mám nový vějíř. Já to krátka. Já mám nový telefon. Já jsem si koupila hrtinku, kou mě někde skrypíše. Alice, mazejte do třídy. Mazejte do třídy. Holky, už běžte, prosím vás. Čup. Blbáci. No ne, asi. Si myslíš, že umí aerobik? Ta hodina byla hrozná. Jo, ne, asi. Já se hrozně těším na ten svůj ředitel, až se zase dám na krk, co ty? Já se těším na svoje nový, čistý a voňavý šaty. Přesně, něco. Ježiši, jak vypadá. Jo, tak pojďme. Co je? Ty nemám šaty. A jo. A dávila jsi si sem, že jo? Ano. Počkej. Jo. To já tady nemám ten šatízek. Já ho dostala jako dárek od hodičů v Ústecku. Oni mě zabijou, když si ho nevnesu. Ne, ne. Dneska to bylo v té škole strašný. Přesně. A ještě to strašné vedro. Já úplně umírám z toho. Já se za ně spálenou hlavu. Počkat. Já se zapomněla ve škole ten klobouk. Nezavoláš tam? Jo, v pohodě. Kde mám mobil? Tak tam ještě zaběhneme rychle. Ne, tam už školník nebude. Pomůžeš mi to vysvětlit mamce? Tak jo. No ty jsi skvělá. No já tě mám moc ráda. No, no jo, no mě se to řekla holka, o to jak jsi tam pořád v té Paříži, to bylo tak romantický. No, no a jim co to, oni byli jako, oni byli hrozně nadšení, ale všichni ostatní, ty jsou hrozně, jsou hrozní lidi, víš, že vůbec na to nepřejo, že oni jenom závidí. No. Zase volá. Pro já říkám, tady jsou všichni hrozně, dáš, ty jsi úplně skvělý, já tě mám hrozně ráda, no jo. No a ta Paříž, to bylo krásné, ty Eiffelovce, o, i víš, co se mohl vrátit čas, to bylo tak krásné, no jo. No a ty, ten prstínek, to bylo tak doko... Já ti zavolám za chviličku. No zmizel. Můj život skončil. Thank you.
Mě náhrada. Mě se ztratil klobouk. Mě fotka s idolem. Já jsem to někdo do té kabaky dala, ale to tam není. No co je, tak snad je jasný, že když vám zmizely vaše věci, tak mi můj vějíř zmizel taky, ne? A mě se zničil celý život. Ten prstínek očíka, jim pryč, on tady není. Co je na tom tak vtipného? Že číkla není celý tvůj život. Přesně, a ten prstínek taky ne. A jestli tě má doopravdy rád, tak ti dá nový. A co když ne? Ticho, mouky, teď je důležitý zjistit, kam se nám ty věci ztratily. To je pravda. To je pravda. Něco ztratilo. Když si myslíte, že jsem to byla já to vůbec nemusím být. Myslete si, co chce. Co to je? Slyšíte to? To bylo asi jen zvíře. Jdeme tam. To nebylo zvíře, to nemohlo být zvíře. To nemohlo být zvíře, vůbec to tak ani ne, asi to jako chodil. Ne, chybí tu klobouk. Je to jen sen. Slečno Hradecká, probuďte se. Zítra vás pouštíme z psychiatrie. Těšíte se? Ale no tak, Slečno Hradecká, probuďte se. Kleptománie je psychická porucha, která se vyznačuje neovladatelným nutkáním odcizovat nepotřebné předměty, které pachatelům většinou nepřinášejí žádný zisk.
Lidé trpící chorobným kradením své činy předem neplánují. Jednají spontánně a bez přičinění další osoby. Samému aktu odcizení věcí předchází silné vnitřní napětí, které končí právě krádeží, načež se na krátkou dobu dostavuje pocit uvolnění a uspokojení. Následně mnohdy kleptomany sužijí výčitky, pocity viny a hanby, nebo i strachu před trestní odpovědností, což opět vede ke stupňování vnitřního pnutí, jež typicky vyústí v neovladatelné, naléhavé nutkání ke krádeži a celý kolotoč se opakuje. Mezi kleptomany jsou zastoupeny spíše ženy, muži pak méně často. Kleptomani nekradou pro své vlastní obohacení. Většinou odcizují nehodnotné věci, které následně vyhodí, někde skladují nebo i vrátí zpět. Kleptománie často doprovází jiná psychická onemocnění, jako deprese, úzkostné poruchy nebo i alkoholismus či drogovou závislost. Mezi osvědčené metody boje s kleptománií patří kombinace léčby pomocí léků a psychoterapie. Ta je zaměřena zejména na změnu vzorců chování. Léčba bez pomoci odborníka je téměř nemožná.